Takže zde lidi, já vás vítám u druhého dílu Subnautiky a v minulém díle jsem říkal, že by bylo fajn udělat, co to bylo? Scanner? Jo. Tak jsem se mezi tím rozhodl, že mnohem lepší by bylo udělat nůž. Protože možná, že bez nože ani skener neudělám, protože bez nože se třeba nedají zpracovávat korály a takovýhle věci. A myslím, že tam potřebuju nějaký vzorek korálu nebo nějakou takovou blbost. Jo, a na to, abych udělal nůž, potřebuju silikonovou gumu, která se dělá z... myslím, že z tamhle z toho. Oh shit. To jsou hezký lagy. O, já se bojím. Jo, z chaluhy myslím. Ech, vemu víc. Pro jistotu, protože nevím, kolik jich je potřeba. A jo, nikde po mně nejde žádný hnusák, což je super. Takže jo, takže jdeme udělat nůž. Na nůž je potřeba titan a silikonová ruda, titanu tam máme hromadu. Já jsem tady přes noc jsem si udělal nějaký jídlo pití, chytnul jsem ještě nějaký měchejřovce. Ne, mazivo, silikonová guma. Tak, a můžu udělat ještě jednu, ale já myslím, že potřebuji, no tak, uděláme si jich víc. Chaluhy se pokud vím můžou zkazit, guma se asi neskazí. Kam jdu, když jdu, jo, vím kam jdu, jdu sem, jdu si pro ten titán. Tak, vemu si třeba tři, já nevím kolik jich je potřeba, takže nástroje, tak nůž by byl, tak, co chci udělat? Chci udělat ten scanner a já jsem se nepodíval, z čeho se dělá, protože jsem to samozřejmě od minule zapomněl. Takže, scanner. Tady. Baterie, jasně, a na baterii potřebuju. Elektronika, ano. Dvě kyselinové houby a měděnou. Wood. To mám. Co dělám? Dvě kyselinové houby a já už nemám měděnou rudu. Mám měděnou rudu, mám tři, ty vole. Bože. Tak si uděláme skener, no. Což je fajné, že můžem. Protože díky tomu už můžeme získávat blueprinty a časem si můžem udělat, kdybych věděl, jak se tomu nadává. Takový to, jak to držím před sebou jak volant a ono mě to táhne. Tak přesně to mám na mysli. Můžu si udělat ještě jeden nůž do zálohy, kdyby se mi zničil tamten. Mám stejně prázdný inventář a nemám k čemu silikonovou rudu využít, tak já si udělám ještě jeden nůž. A jo! Wow, můžu se sám naskenovat? K čemu mi to je? Detecting trace amounts of foreign bacteria. Continuing to monitor. Wow, mám v sobě hodně neznámých bakterií, jo? OK. Jinak nůž máme, což je super. Takže... aha, já nevím, ale co chceme dělat teď. Jo. Jo. Tady bylo hodně takových těch skenovatelných beden někde v okolí. Předtím jsem je potkával úplně pořád. A teďka žádnou nevidím zrovna. To je klasika. To je klasika vždycky a všude. Nicméně pokud uvidím nějaký měchýřovce, tak bych je čapnul. Začínám zase... ne, že bych začínal vyloženě mít žízeň, ale... ale už toho nemám zase tolik. Kovový šrot, proč ne, ty tam no není nikdy dost. Už naskenovat, třeba tamhle to bych naskenoval.
No, Gary Fish? Jak dlouho to musím skenovat, bože? O, ty kamaráde. Co vyhledávám na tom skeneru? Bože. Jsem neměl skenovat tu blbou rybu. Ach jo. To bylo fakt zbytečný. Wow. Tak jo. Zatím jsem stejně nedostal žádný výsledek. To je jako... OK. Chtělo by to najít ten Lifepod 6, kde já jsem ho našel. To by mě zajímalo, kde já jsem ho našel. Rejnok. Oni. Aha, to není vyhledávání, jakože... mně dochází vzduch. To není vyhledávání, jako že by vyhledával tu informaci. To je jako, že OK, naskenoval jsem si ho a teďka jako vyhledávám další cíl, nebo? Jo, je to tak. Oh, shit. Nekousej se. No, to je jedno. Kde byl ten lifepod? To je ne, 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 ne. Tohle už jsem viděl. Tohle už jsem viděl, vím, co to dělá. Můžu tohle naskenovat? Nemůžu to naskenovat. A můžu z toho něco... O, můžu. Dobře. Jako upřímně nevím moc, co dál. Jo, kdyby vás to nemalo, tak tohle to točím hned po tom prvním, protože vím, že nebudu mít čas natočit na prostě vazečka nebudu mít čas nic točit, takže na třeba 4 dny, možná 3. Takže mám nějaký videa natočený dopředu. Jo. Jožiš Maria, Gary Fish, to nechci mít v ruce. Nemůžu? Nemůžu ho zpracovávat? Pravím, ne levém. OK, vzorek běžného korálu. To jsem taky na něco potřeboval. To si pamatuju, že jsem někde viděl. Tak jo. No. Nicméně si... Můžeme udělat něco k jídlu. Uděláme si pečenýho Gryfiše. Hned ho sežerem. Tady seš. To není zas tak výživný. Dop, já to furt pauzuju. To je úplně šílený. Jak člověk z toho chce odejít z té nabídky a... Zmáčkne Ečko, no. Hele, tamhle je nějaký vrak a vidím tam nějaký krabice. Proč jsem to neviděl předtím? Proč to vidím teď a předtím jsem to neviděl? Ne, tohle není ta skenovatelná krabice. Já myslím, že jo. Ahoj. Ne, vážně. Vážně jsi mi utek? Vážně jsi mi utek, kámo? Jo, on musí být něco vevnitř, abych to... Asi jo, co? Dává to smysl celkem. OK. Já myslím, že skenuju tu krabici jako takovou. Ne, že v ní něco musí být. I když ano, dává to smysl, já vím. To tady. Tam taky nic není. Chtěl by to ten Lifepod 6, kde já jsem ho našel, někde tam tím směrem. Já se vsadím, že byl někde tam. Není to tamhle na tom vršku? To by mohlo být, to vypadá docela nadějně. Hele, krabice. A něco v ní je. Oh shit, man. Fragment podmořského kluzáku, to je přesně to, o čem mluvím. Aha, já to musím držet pravým, abych to naskenoval.
Oh shit, tak to je hodně super. Naskenujeme měchýřovce. Dělá nám to něco? A pak ho čapnem. Tak. A nějaký krabice, což byste tu měli? Měli někde kolem sebe? Co? O, ne, tam nechci. Tam nechci, tam bývají ty hlub. Wow. Co to bylo? Viděli jste to taky? To, jak kdyby... Jo, přesně tohle? Co to je? Ty kráso. Jakoby na jednu stranu se tam nechci jít podívat, na druhou stranu se tam chci jít podívat. What? Co to je? Oh shit. Jak z toho lítají ty ryby, jenom ne. Wow. Už jsem u toho docela blízko, zvědavý, kdy mě to sejme. No, mně každopádně dochází vzduch. To je jako věc, která je jasná. Která je jistá teda. Jo. Zase se to tu začíná zelenat moc nějak. OK, takže tohle nebylo úplně neúspěšný. O, tady žeby? Ne, nic. Taky nic. Tom se zapadlo. Já jsem od toho samýho, jenom o kousek vedle, u jiných krabic. Jo. Hele, tamhle měchýřovec, já začínám zase docela žíznit. Takže já jdu sebrat měchýřovce. Měchýřovec, pojď sem, hodnej. Jo. No. Nevím úplně, jakoby kterým směrem to teďka mám nějak, co mám teďka úplně třeba jako si vytvořit. Tak se kouknem, co by se ještě mohlo hodit. Nicméně první věc, co se určitě může hodit, tak je voda. Protože jsme nazbírali nějaký měchýřovce, takže vody si můžeme zase nějaký udělat. A jídlo taky. Ano, super. To je pecka. Nicméně, jo, ještě když jsem offscreen nahlédnul do téhle bedny, tak jsem tady našel dvě vody a dvě nutriční tyčinky, které přidávají 75 jídla. Kdybych věděl, že to tu je, tak se na začátku s tím jídlem tak neseru, ale nevadí. Nechám si to tam jako rezervu, kdyby byl prostě průser. Tak, to zase skoro doplná. A jo. Tak se podíváme. Podíváme se. Výbava ne. Jo, výbava jo. Ne, zařízení ne, nástroje. Jaký nástroje to ještě jsou? Svítilna, no to ne. No, i když možná by se mi to hodilo. Že bych v noci něco viděl. Mám nějaký sklo ještě? Ne, nemám, já jsem všechny jsem spotřeboval. Ale sklo není takový problém. Baterii si myslím, že můžu udělat, když budu chtít. Jo, gumu ještě jednu mám. Jo, počkej, energetický článek. Ne, ne, ne. Měděnou rudu mám a kyselinový houby mám taky. Takže. Vemem dvě kyselinové houby. Vemem jednu měděnou rudu. Přestanem dávat tab. Teda escape místo tabu. A jdem si udělat baterku.
Na co jsem chtěl tu baterku? Na nějaký nástroj určitě. Jo, na tu svítilnu. Jo. takže sklo. Tak fajn, takže skočíme dolů. A jdeme nalíst nějaký křemen. A já už ho vidím. A myslím, že potřebuju dva. Dva na jedno sklo. Pokud se nepletu. Což je otázka, já se pletu docela často. Nicméně, jo. Jsme vevnitř. A měli bychom mít všechno potřebné na svítilnu. Sklo, ano. A nástroje, ano, svítilna, pojď sem. Takže v noci můžeme už normálně líst ven, což je super. Nebo my jsme mohli i předtím, ale... Ale teďka tam i něco uvidíme. Takže co dalšího by nám stálo za to si udělat? Možná něco na sebe? A to je zařízení. Ploutve. Oh, nice. To by bylo fajn, když bychom byli rychlejší. Antiradiační oble? To nevím, jestli úplně potřebuju, ale vím, že to potřebovat budu, no. Takže možná... Filtrační oblek, neznámé přísady, no to je super. Lékárničku nepotřebuju, hasičí přístroj nepotřebuju. Kompas asi nepotřebuju. Teploměr nepotřebuju, potrubí, hladinové čerpadlo, netuším, k čemu by mi bylo. Ale mohl bych se podívat, jestli to tam není napsaný. To by mi nebylo úplně k ničemu teďka. Konstruktor zatím nepotřebujeme, vzduchový... No zatím jako opravdu mně přijde. Jo, podmořský kluzák, neznámé přísady, na to nemám ještě ten recept. A jinak co? Jinak co můžu dělat? Já mám pocit, že nějak teďka nemám co dělat. Nějak mi dřevění ruka. Nevím proč. Jo. To je hlavně, že máme světlo, když teďka už se rozednilo. Nevadí. Na ty zvuky si ale fucking nikdy nezvyknu. To je šílený. Nicméně na něco jsem potřeboval silikonovou gumu, na něco, co jsem chtěl udělat. Už nevím, co to bylo, ale vím, že jsem si řekl, že se mi to bude hodit. Ty ploutve, jo, ty si uděláme. Ty si rozhodně uděláme. A mě to teďka nesmí chytit žádný hnusák. Kolik jsem na to ty gumy potřeboval? Dvě? Já myslím, že dvě. Jedna, dva, tři, čtyři. Protože ze dvou se dělá jedna guma a já to by mělo být ono. Fajn. Docela mě překvapuje, že zatím se nám neozval žádnej jako... že já to možná musím... Že bych to musel přehrát? Ne, to jsou ty, který už proběhly. Jo, na to musím zprovoznit komunikační želé. Relé, sorry. Já vím, že to říkal Vedry, ale hej, tak jsem to přebral. Jo. Takže si uděláme svářečku. Svářečka, hořčík, netykavkový prach, to bych možná měl, netykavkový prach. To je možná to, co jsem sebral tam v tom hnízdu té netykavky. A titan. No jo, takže to je víc vápencových výčňovků, prosím. OK, nicméně bych si měl být schopnej udělat ty ploutve.
Což by mohlo být fajn i na hledání těch vápencových výčnělků a tak. Takže výbava, zařízení, ano, ploutve úplně krásný. Krásný ploutvičky. Tak jo, takže schválně, jak to teďka dává? O. Jo, to je, to je to znatelný, je to znatelný. Jo. O, mám takový krásný ploutvičky. Tak jo, takže potřebujeme vápencový výčnělky. A kde pak najdu co nejvíc vápencových výčnělků? Toť otázka. Myslím, že někde dál, třeba od basecampu, hele, nebyl to měchýř, no, to je jedno. Tamhle ten měchýřovec, který jsem viděl. Toho bych si docela dal, začínám mít docela málo pití, tady vás je. A tady vás je. To, co to bylo za čáru? To se mi načítala nějaká část. OK. Ale nechtěřevec, pojď sem, kámo, hodnej. Ale, no to jsem nechtěl úplně vzít, ale to je jedno. Pojď sem. Jo. Takže vápencový výčnělky. Ty by mohly být tady takhle. Ty krásno. Jo, přesně tady. O, titan. No, dobrý, no, tak jako lepší než do voka drát. Tamhle další. Zlato, no, bomba. Tady vypadá, že jich je docela dost, ale wow, co jste vy? Jste nějaký větší pípři takový. O, a ty seš, jo, to jsou rýčovci. Jo, já mám málo oxygenu. OK. Ty kráso, to už jsem byl docela hluboko. Wow. To je hodně hluboko. OK, tak nějaký další výčnělky? Oh, vidím. Vidím. Další titan do háje. Nemůžete mi dát něco jiného než furt samej fucking titan. Ně. To není jako nejhorší, ale. Titan. Bože, samej titan. Všude titan. Tři zadky titanu. Jo, tady na těchto těch políčkách vím, že se. No, políčka. V těch místech vím, že se zdržují žraloci občas. Ale... Hele, sůl. Oh, ahoj, žraloku. Ahoj, žralučku, já si vezmu jenom tu sůl a jdu. A... Ježiši Kriste. Ty, ale my už máme docela dost, zase. To jsme toho moc neudělali v tom díle, no, tak příště to bude lepší. Hele, tady ještě pobereme další sůl a další vápencový výčnělek. S měděnou rudou, já ani nevím vlastně zase už, proč ty výčnělky hledám. Já jsem hrozně zapomnětlivý člověk. Olovo. Pecka. Další výčnělek. Nicméně jo, takže to bude pro tohle videjko asi všechno. Takže určitě pište nějaký nápady, nebo co byste chtěli, abych dělal, nebo nějaký rady. A jo, to bude pro tohle video všechno, takže se mějte krásně, skládejte básně a my se uvidíme u nějakého dalšího videjka. Takže čus.